kovové bankovky za sklem, takže a to je náš směr orientační závod. Šťastnou cestu. Ale pak tu máme krásný Fiatek, takže si o něm poslechneme nějakou tu historii. Je to Fiat 850 Speciál z roku 69 po prvním majiteli, bez renovace. Je to vidět, krásná patina. Takhle je to krásné, když to vypadá. A první jedeme. Teď se zatáhne to předpokládám, že tady je takové krásné kabrio. Takže Dominiku, doufej, že nebude pršet, hele. Nechám si povyprávět do tady tomhle kabriu, takže povídejte. Je to